musí být nahoře. Si to musím odzadu poskládat na sebe. Tak jsem si to určil. Tak to musím dodržet. Teď už vím, že pletu tak. Mám vlastně jedničku vlevo, co jsem říkal na začátku, takhle to budu mít, odleva doprava a S mám vlastně ze spoda nebo tady zprava doleva, tak ode mě. Tady pletu, tam uvazuju. Tak proto si teď můžu naváhat tady. Tady si poslední nitku, abych tam uvázal opravdu všechny. Protože při pletení musí být všechno našponované. Aby nějaká neutekla. Navážu. Jsem taky nevím poslední. Musím prostě uvázat někde, kde bych neuvázal všechny. Tady mám jistotu, takže vážu tady. Jo, tady už si nejsem jistý, protože tady třeba končí tady červená, tady končí žlutý, to tady možná vidět, jo? Tady nemůžu vázat, musím vázat tu až. Takže tady navážu útek. No, útek bílý, aspoň to bude lépe vidět. Tak. Potřebuju tento konec. Jo, to si přivážu k opasku. Není to špatný. Druhý může být třeba kolík někde nebo strom. Druhý konec. Pokud je to doma, člověk může mít skobu ve zdi. Tak. Vážu, nití není moc. Čím více nitek, tím je potřeba víc šponovat. Musí to být kvalitnější. Jo, tím, že pojedu dopředu dozadu, zjistím, jestli mi horní nitě sedějí, spodní sedějí jakoby v té správné lajně, Ačko, Bčko, dohromady jedna řada, nebo jedna větev, Cčko, Dčko, druhá větev. To mi tady tvoří tu osnovu pro ten útek. Mám útek na jednu stranu, pootočím karetkama v návodu, nebo tak, jak jsem si vymyslel, zjistím, jak se točí. Tady to je jednoduchý, otáčíme stále vpřed a stále všema karetkama. To je důležitý, jsou vzory, kde se točí různým počtem karetek v různom směru. Tady je to jednoduchý. Všema karetkama otočím dopředu. Vlastně posunu Ačko na místo Dčka. Zkontroluji na karetkách, jestli mám teď Bčko, Cčko nahoře, což se musí kontrolovat, někdy se to nepovede protočit. Ty, co mají být nahoře, musím kontrolovat. Utáhnu. Pokud je to širší, nebo to má být nějaké šířce, zkontroluji šířku, pokud je to takto tenoučký, ani nemusím. Prohodím útek. Pokračuju dál. Zase o jednu dírku pootočím, rozeberu karetky, zkontroluju tentokrát, jestli mám
A, B, C, D nahoře, A, B dole. Jo, vidím čísla, že musí být prostě dole. A všechny karetky bych měl mít tím číslem dole. 6 směřuje dolů, 5 směřuje dolů, 4, 3, 2 a tak si můžu najít i chybu. Když mám chybu, je dobré ty karetky mít popsané, aby to člověk potom dohledal. A pokračuju. Prohodím útek. A otočka dopředu. Kontroluji. Utáhnu. Prohodím útek. Pletu. Měl být tam, kde jsem začal. Měl bych mít vlastně celý ten vzor. By už měl být vidět. Jak je u toho jedno. Jestli ty karetky třeba jsou veliký, tak to rozdělím. A můžu otočit nejdřív jednu hromádku, potom druhou hromádku. Najdu si v jedné hromádce v horní nitě. Pojedu si, najdu si v druhé hromádce v horní nitě. A dotáhnu. Tady si můžu vrátit zpátky. Původní povahy. Teda je petka. Tato. Tak. Zkontroluji, jestli mám číslo stejným směrem. A můžu pokračovat. To je to, co tady dělám, tak vlastně tím palcem vyhlazuju takové hrbolky, které vznikají, když je třeba jedno vlákno neutáhlý, tak mi zůstane na povrchu. A když to stlačím, tak za prvý to vlákno se může uvolnit, za druhý ho najdu. A vím o něm, že toto třeba, že tady někde mi to málo šponuje. Tak to prostě vytlačím, najdu a tady si třeba popotáhnu tu konkrétní nitku, kterou vím, že to je ona. Jo? A ještě utahuju útek, tak aby mi tady netrčel z boku někde víc, než by měl. Třeba na této straně není moc vidět, tady je vidět víc. A to se časem srovná. Že máme navlečení pouze S. Takže nám to rotuje. Jo, dělá to toto. Tak toto rotuje. A bude to rotovat po celé době. Nedá se to spravit ani tím, kdybych točil teď, bych začal točit opačným směrem. Stalo by se to, že by ten vzor udělal takovou jakoby přestávku a začal by zrcadlově přesně to samý, ale točil by se na druhou stranu. Takže nedá se to vyřešit, musel by ten vzor být prostě vymyšlený s nějakýma Z-kama a S-kama buď na střídačku, nebo prostě nakombinovat, nebo udělat třeba aspoň okraje jiný, než je ten střed, aby to udrželo tu karetku v rovině. Takže teď už je to vidět, jak se nám to tady točí. Jak je to pletení, kde vzor je pouze z jedné strany, ze spoda je vidět toto. Jednu dírku vpřed. Kontrolujeme horní spodní nitě. Dotáhneme. Kdyby ten útek moc vylézal, tak se dá dotahovat i takto zpětně. A musím si dát pozor, když dotahuju útek jinak, tak se mění šířka té karetky. Když to stáhnu někde, tak to potom takto se zvlní. Jinak ten vzor odpovídá šabloně. Takže už je to krásně vidět. Tak to by to mělo být. Se to pěkně tvoří. Ještě je důležitý říct, že otáčíme stále vpřed. Už má jednu velkou nevýhodu. Že tady opravdu vpřed se to plete taky, ale bez toho útku. Takže je potřeba potom
musí jednou za čas rozmotat, že to zaplete do takové fáze, že už člověk neotočí karetkama, tak vlastně musí rozpustit ten úzel vedle předu a všechny nitě rozplést. No, utahu pokud možno stejnoměrně, stejnou silou. Dá se to i rozplétat těma karetkama, když člověk udělá chybu, tak plete opačně, točí karetky v opačném směru, útek naopak vyndá a takhle může rozplést všechno, co uplet. Dokud třeba nenajde chybu a neopraví si ji. Tak, prohlídal jsem si horní spodní nitě, utáhnu útek, pořád si hlídám tu stejnou tloušťku. Je dobré opravdu každý to jednou za čas, po každé otočce zkontrolovat radši všechno. No, tak prohlížím, jestli se otočily všechny nitě správně. Otočily. No a teď krásně tak utáhnu útek. Mizí dovnitř.